Kam já to chci? Jo. Tady dolů? Ještě? To sice není za slapkingem, ale... Wow. Další truhla, takže se samozřejmě nenechám ujít. Pojďte. Prdila, přežil. Ne, oni jsou tady. Legendary, legendary, já vidím něco legendary. Wow. Vidíte ten grenade damage? Your mind. Wow, že by konečně něco. Fastball. Dejte mi minutku. Increased damage. To bych řekl za cenu sníženého poloměru. No, to v každém případě tě zkusím, protože tohle je damage jako blázen teda. Když nevím, jestli jsem zrovna, no. Je tady jeden legendary grenade mode, který bych chtěl, jako vysloveně, který bych chtěl, protože nevím, jestli mi tohle nahradí moje firebursty. Oni mají svůj dopad, svůj účinek, svůj důvod existence, abych tak řekl. Wow. Tohle budu muset vyzkoušet trochu víc. Tak z něj teda nadělal. Nic z něj nezbylo. Know I'm gonna do to him exactly what he did to her. Except slow.
from Hyperion. Oh, must be a new recruit. All right, boys, let's put him through the ringer. Oh, yeah. The Slab King won't talk to you unless you join his gang. So just survive whatever initiation he's got planned for you. Takže Slab King si teď uvědomil, že nejsem hyperionskej. A žije v domnění, že jsem nový rekrut. Takže na věci to nic nemění, protože pro změnu mě mají jeho banditi otestovat, jaký jsem dobrý. Tak. Vlastně to tam vyříte mezi sebou. Ten má svůj užitek, ale tohle bude sranda. Badass tady polítává. No jo. Který ty díry můžu spadnout. Já tady do tý. Ale teď by mohl vyskočit nějaký ten midget. Mám super granát. Teď samozřejmě nikdo nevyskočí. Už nikdy. Přelít jsem tady někde něco? Jasně, že jo. A já vím přesně kde. Další inspiraci pro skutra.
Někud mě někdo ostřeloval. Ha. Tamhle je optional mission. A tady máme další inspiraci pro skutra. It's dark, it's depressing, I don't understand what I'm talking about, it's perfect, putting that in the poem. All right, my poem is done, completed and stuff. Get back here and I will not read it to you. Tak. Inspirace pro skutra hotová. Bývá tady teda akorát ta hlavní mise a ta jedna vedlejší, o který jsem mluvil, to je tam u toho psychouše. Když už jsem tam byl, abych se už potom nemusel vracet. Ještě mě sice čeká, nevím teď přesně, minimálně jedna ta truhla za tím štítem, ale bych se pak nemusel vracet celou cestu zpátky, tak já to rozprodám všechno tady. Si tam dám Firebrush, tebe si nechám určitě pro speciální případy. Ale ten Firebrush díky tomu dlouhému nebo relativně dlouhému účinku než obyčejný granát, že jen tak prostě nevybuchne, ale že hoří chvíli, jak jsem říkal, tak ten má svůj důvod k existenci v mé výbavě. Ale ten druhý si určitě nechám, kdybych čistě náhodou. Já přesně vím, na co ho použiju. Jsem zvědav, jak zafunguje. Nic zajímavého z tebe nevypadlo. Tak tady je ta vedlejší mise. Tired of waiting. No more waiting. Need a face shot. Boom. Squish. Yay. Přeje si být střelený do ksichtu. Not so complex. Need it. Want it. Need it. Have to have it. Face shot. Boom. Brains everywhere. Not the knee. Not the arm. Not the spine. Face. It has to happen. Co jste chtěl dělat? Vyplejte vám všechny. Need a face shot. Boom. Squish. Yay. In the face. Not so complex. Need it. Want it, need it, have to have it, face shot, so top, boom, pur. Brains everywhere, not the knee, not the arm, not the spine, face, it has to happen, jo, já musím nejdřív tu misi vzít. Face, face, shoot me in the face, do it, shoot me in the, thank you, thank you, rádo se stalo, tak, to je opravdu těžká mise, až nečekaně. Tak tady nahoře je ta truhla za tím štítem, o kterém jsem mluvil. Welcome to die. Firebrush. Teď jsem čekal, že vyskočí midget, když jsem osm dal ten granát. Tak, tady nahoře teda, jak jsem říkal, za tím elektrickým štítem truhla. Fuse box je tady dole, no, takže pošlete vejtah samotný nahoru.
Fusebox to má hotový. A teď můžeme nahoru my. Spousta nepřátel, bazardí, všichni možný. Dát mi z Moxy, ale nechci plýtvat náboje do SMG. Tohle mám přeci jen vyhražený právě a jenom na bezrdy. A tady je truhla. Platný jak mrtvej mu zibník, ale těch pár XP. Co by ne? Pokračujeme za Slab Kingem. Tady jsou ještě minimálně další dvě truhly.